Čau lidi, vítám vás, povím velký u dnešního videjka. Budu natáčet od jaký jdu Moraví, jdu Svatova Břinské. Jdu Svatova Břinský, do stranice Brno, hlavní nádraží, směl jakoby na Ksenoč, ale vystupil na Heláku. Zdravím Šímovi vrakem Marka Hubeného, Toma Koskubu, Kunderu, Jakuba Havelku a mého kolegu Filipova MHD a vraky a tým sportem CZ a tým ČUS. Užívejte toto krásné videjko. Dobrý. Zaočíme. Nebo jenom do Brnska. To stejná jednotka, jak jsme jeli neděli, Svatova Břinské. Nafutíme si ho a i denního zeleného světla. Teď bude následovat stanice Doubravice na Světavou. Právě teď. Zadu vidíte nějaké rybníky. Nevím jaký. Nebyl jsem tu. A Doubravice na Světavou. Pak Ráječe Střebí. Dolní Hotelné. Dolní Hotel a pak tam je to Brandsko město, pak Brandsko a pak Adamov zastávka, Adamovice a Bílovice, pak je tam ten náš Fotoflek a pak Brno Malovice a pak Brzidenice a pak Hravás. Tak a teď jsme zastavili do Bravicích, 12, 16, od jesmě je pravidelný 12. 17. A pár. A pár minut. Kdyby se odkočil na záchod.
teda někdy okázem. Čau, tady je váš pečák. Yeah.